dneska si zahrajeme hru jménem Warhammer 3 v modě Vulmery Sky 4. No jak vidíte, tak já jsem tady trošku pokročil. Ale spíš vám tady ukážu, co se tady dá všechno dělat, co to modě. Pokud hrajete tuto hru, tak určitě víte, že nemůžete v roce 1939 a v roce 1943 hrát za Portugalsko nebo Švýcarsko nebo Turecko a tak dále. Ale za Švýcarsko můžete hrát jenom v roce 1939. A v roce 1939 je tady vidět, že se zapojily všechny státy. Opravdu všechny státy. Kolumbie je tady, pak ještě Kuba, Brazílie, no a tak dále. Ve 43. tady už stejně částky na Turecko, tak nemůžu prostě s ním hrát. Ale když se koukneme tady rok 1960, tak jsou pořád existují. A to jsou demokrati. A Švýcarsko pořád existuje. Ano, přesně tak. A dokonce byly kyčky. Když se na to koukneme, jo, to jsou úplně na nic. Jako já nevím, proč mají dvě hvězdičky, jo, Švýcaři, ale okej, no. A to rok 1940 a pak rok 1990. Pak jsou tady ty mimozemštění, za které můžete i hrát. Respektive za demokratickou Čínu. A pak tady je tu sovětský svaz proti Američanům, no. Je to tak, no. Tak jo. Ale teďka si ukážeme to nejepičtější, co je na tomhle modu. Takže, tak. Vidíte, že tady ty generálové jsou trošku jiný. Merková, ano, opravdu. Tady Winston, Montgomery, Stalin, Žukov, Govorov, ale taky známý. Jo, vidíte. Je tady Yamashita, Washington, Ken, MacArthur, Roosevelt. Ale je tady taky Obama. Ale nebojte se, tohle to není všechno. Jenomže tu jsou tady je tady Trump a Putin. A tady máte všechny ty míčelní, tady dokonce i, no, tady jsou naši ty speciální generálové. A co tady vidět, úplně nejlepší generálové na světě. To žádný generál nemůžu mít, což nevadí. Tady mám nejlepší generála už dávno. Doufám, že furt natáčím, jo, natáčím, tak, super. Já jsem tady šel už kontrolovat. Víte co? Nevíte. Tady se nám hned dokončí za 4, 3, 2, 1. Tak, teď se nám dokončila jedna stavba. A bude nám to dávat tu 30 olej. No, to se docela hodí. No, hodí se to, hodí. A tady vidíte, že jsou pak ještě nějaký mise. Jak za spojence, tak i za NATO. Varšavský pakt, za německou osu, no a pak jsou tady nějaká ta invaze, nějaký ty invaze od mimozemšťanů. Tady to musíte vylepšovat, musíte tam všechno vylepšit dokonce. No, tuto hru jsem měl respektive už skoro dohrál. Jako nemám všechny, no jo, jako všechny ty památky, tisky a pak to já si ukončím, protože jako já nevím, co by se to pak vzalo ještě dál dělat, že jo.
No, takže tak. A jinak, kdybyste chtěli z té hry jako let's play, tak klidně. Jinak teďka nenatáčím přes GameDuck, ale natáčím přes Infinity Play Recording. Infinity Play. Super zmátlo. A tak ne. Pokud byste chtěli, tak v komentáři bude hlasování, buď ano nebo ne. Tak. Jinak já se asi s váma teďka loučím, ano, je to takový krátký video, ale nevadí. Ještě se uvidíme a zatím čau.